Hned po ránu se projdeme kolem Špalíčku. Dnes je to blok 6 domů s barokním jádrem a je jednou z mála připomínek života někdejší početné židovské komunity. Prostějov je rodištěm význačného filozofa Edmunda Husserla a byl po Mikulovu druhou největší židovskou obcí na Moravě. Říkalo se mu Hanácký Jeruzalém. Jeden z nově opravených domů je sídlem galerie s příznačným názvem, jak jinak, Špalíček. Další naše kroky nás ale vedou na náměstí do budovy Staré radnice. Historicky cenný renesanční portál je dochovanou připomínkou původního slohu radnice a je vstupem do muzea Prostějovska. Poznáte historii města od pravěkých archeologických nálezů až po expozice přibližující například život básníka Jiřího Wolkera. Zajímavostí je sbírka hodin zahrnující exponáty od pozdní gotiky až po secesi. A secese nás bude provázet dál. Národní dům, kulturní a společenské centrum, chlouba Prostějova, řadí se mezi nejvýraznější díla české architektonické moderny a secese. Byl vystaven v letech 1905 až 7 podle projektu architekta Jana Kotěry. Pozoruhodná je celková forma stavby, stejně jako provedení jednotlivých detailů. Na výzdobě se podíleli významní představitelé české moderny. Součástí objektu je také kavárna, restaurace, vinárna i venkovní zahrádka. A v takovém prostředí to chutná. Můžeme se posilnit, protože odpoledne zamíříme do další chlouby Prostějova. Nový moderní akvapark. Prostějov, Krasice. 3 bazény, téměř 100-metrový tobogán, skluzavka, občerstvení a další atrakce pro děti i pro dospělé. Po dobrém odpočinku kulturní zážitky. Záleží, v kterém období přijedete. V červnu míří do Prostějova milovníci poezie na festival Volkru Prostějov, ale i vyznavači skupinových diskotékových tanců na vyhlášený prostějovský diskodrom. Vždy však zavítejte do divadla Národního domu. Po celou sezónu zde nabízí pestrý repertoár, který je umocněn originálním secesním prostředím hlediště i přilehlých prostor. I před 100 lety přesně věděli, co je to krása. Tak poslouchejte. Dnešní den bude plný napětí a adrenalinu. Dopoledne se vydáme za další vyhlášenou značkou Prostějova, tenisem. Můžete si vybrat, zda budete diváky nebo přímo tenisovými aktéry. Jako diváci přijeďte v červnu na Czech Open, mezinárodní tenisový turnaj mužů a žen kategorie ATP a WTA. V červenci a srpnu je to zase Benzina NHL Open, kdy české hokejové hvězdy se účastní exhibičního tenisového turnaje, anebo World Junior Tennis Final, mistrovství světa národních reprezentačních tenisových týmů dívek a chlapců do 14 let. Ale nebuďte jen pasivními diváky. Zdejší tenisový areál nabízí 21 antukových a 3 halové dvorce. 3 kurty na squash, bowlingové dráhy, bazén, fitness, biliard, saunu, masáže i tenisovou školu. Využijte to. Na odpoledne ale máme přichystán adrenalin jen pro opravdové odvážlivce. Na místním letišti si vyzkoušejte při tandemovém seskoku, jak vypadá Prostějov z ptačí perspektivy. A to je teprve zážitek. Pokud toho ještě nemáte dost, tak na vás čeká paintball nebo umělá horolezecká stěna. Najdete ji v prostorách gymnázia. A koho jiného v Prostějově než gymnázia Jiřího Wolkera. Nejste vyznavači adrenalinových aktivit? Nevadí. Pak na odpoledne zvolte zcela jiný zážitek. Čeká na vás v palírně u zeleného stromu.
Historie výroby lihovin, na kterou palírna navazuje, sahá v Prostějově až do 16. století. Palírna vyrábí přes 50 druhů lihovin a mezi speciality patří především prostějovská starorežná a hořké bylinné likéry Stomach. Prohlídky probíhají v průběhu celého roku. Unavení? Ale na dnešní večer máme připravený ještě jeden zážitek. Už ne sportovní nebo labužnický, ale stejně tak vzrušující. Vydáme se na lidovou hvězdárnu. Téměř po celou sezonu jsou připraveny zajímavé přednášky a pozorování noční oblohy. A to je dobrodružství. Dopoledne zamíříme do Čech pod Kosířem. Je to z Prostějova opravdu jen kousek. A překrásný park, který svojí dendrologickou hodnotou patří k předním České republice, i zámek vám budou odměnou. Místo je spojeno s předním českým malířem 19. století Josefem Mánesem. Mánes miloval zdejší prostředí a tak sem často jezdil. Řadu jeho děl na zámku můžete shlednout. Obec nabízí i další zážitky. Začíná zde naučná stezka na Velký Kosíř, mýty opředený Hanácký kopec a v Hasičském muzeu uprostřed obce zavítáte do světa stříkaček minulého i předminulého století. Čas se navršil a tak zpátky do Prostějova. Bohužel, protože kdybychom měli více času, zajeli bychom například až do Konice, Jesence nebo Baldovce. Toto odlehlé místo je oázou obklopenou lesy s ideálními podmínkami pro rekreaci i adrenalinové sporty. Prostě příště. Stejně tak jako Kostelec na Hané, spojený s Červeným domkem básníka Petra Bezruče a celá řada dalších zajímavých míst. Dnes je ale poslední odpoledne. A to bude o nákupech. Z města elegance a módy Prostějova si musíte kromě dovolenkových zážitků také něco odvést. Vybrat si můžete v některém z obchodů okolo náměstí. Určitě také neminete prodejnu zdejšího textilního giganta OP Prostějov. Ale dnes to není jen tento výrobce módního zboží. Ve městě najdete i další producenty oděvů. A když to bude málo, nákupní zóna na sever od Prostějova Arkáda jistě završí vaše zážitky. Informační centrum vám vždy rádi poradí. Mějte se krásně. V Prostějově a jeho okolí. A příště? Naschledanou.